V letošním roce uplyne 150 let od zahájení provozu Turnovsko-Kralupské dráhy. V říjnu roku 1865 byla zahájena doprava na trati mezi Turnovem a Kralupami nad Vltavou. Byla to tehdy důležitá spojnice průmyslového severu a surovinové základny, kterou poskytovala Buštěhradská železnice s uzlem v Kralupech nad Vltavou. O 7 let později byla dobudována trať z Neratovic do Prahy. Klub přátel železnic Českého ráje se rozhodl k tomuto výročí uspořádat oslavy 150 let trvání této železnice a při této příležitosti budeme dělat zvláštní jízdy parními vlaky po oba dva dny 5. a 6. září mezi Kralupy nad Vltavou a Turnovem, respektive mezi Prahou a Neratovicemi a Kralupy nad Vltavou. Mohou se Kralupáci těšit i na kulturní program u příležitosti oslav? Pokud se týče konkrétně Kralup, dá se předpokládat, že zde budou vystoupení, nějaké taneční vystoupení místních základních škol. Uspořádáme tady nějaké stánky s různými atrakcemi, občerstvením a podobně. Doufáme, že se nám podaří vystavit modelové kolejiště v nádražní hale. A v nádražní hale také bude uspořádaná výstava k výročí 150 let železnice Kralupy Turnov. Nadšence a vyznavače všech vlaků a železnic, kterých rozhodně není málo, bude jistě zajímat, jaké vlaky a lokomotivy budou moci vidět, případně jakými vlaky se budou moci projet. Z Turnova do Kralup nad Vltavou pojede historická lokomotiva řady 310, zvaná Kafemlejnek, s několika vagony, včetně restauračního vagonu. Bude to protokolární vlak vedený touto lokomotivou z Turnova. Odjede z Turnova asi kolem 9. hodiny ráno, do Kralu přijede kolem 1. nebo 2. hodiny odpoledne, přesně si nepamatuji. A proti němu pojede vlak tažený lokomotivou řady 354, bude to také protokolární vlak. Oba dva tyto vlaky se potkají v železniční stanici Chotětov, kde si vymění role a dojedou každý do svého cíle. Zájemci o jízdu při oslavách Turnovsko-Kralupské dráhy o víkendu 5. a 6. září si určitě přijdou na své. Oslav se zúčastní i hejtmani obou krajů. Hejtman Středočeského kraje přivítá tento vlak v Neratovicích, hejtman Libereckého kraje přivítá vlak ve stanici Turnov.